Litoměřická nemocnice opět navýší kvalitu svých služeb. Po nedávném zprovoznění zapůjčeného špičkového laboratorního systému bude moci nyní pořídit část nového vybavení díky úspěšné žádosti o dotaci z fondů Ústeckého kraje. Získání dotace je zcela určitě dobrá zpráva pro naši nemocnici, ale nejen pro naši nemocnici, protože jsme se účastnili, tak jako ostatní zdravotnická zařízení Ústeckého kraje, dotačního programu na zvýšení komfortu pacientů v konkrétním případě akutních lůžek. I my jsme získali tuto dotaci na základě naší žádosti a ta dotace byla v hodnotě zhruba 7,1 milionu korun. Jde samozřejmě o dodávku poslední série lůžek, ale není to jenom o lůžkách. Dotaci bychom velmi rádi využili i na další dovýbavení přístrojovou technikou, zejména takovou, která výrazně zvýší komfort pacientů, to znamená zejména diagnostickou, po případě další vyšetřující techniku, jako jsou ultrazvuky, případně další dovýbavení interiéru jednotlivých pokojů, pacientských pokojů a podobně. Zahajujeme bezprostředně výběrová řízení na jednotlivé položky té naší dotační žádosti, mezi tím mimo jiné samozřejmě i na poslední lůžka pro akutní péči, protože my ty dotace tohoto typu jsme využívali již od roku 2014 a měli jsme možnost právě dovybavit naší nemocnici z těchto dotačních titulů právě novými akutními lůžky. Pokud nedojde ke komplikacím v případě výběrových řízení, očekává vedení nemocnice možnost dodávek nového vybavení s počátkem příštího roku.